Hovno. Fizi skončil? Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Frajer a já vás vítám v další videa. Dneska se spolu podíváme na FiziStyle neboli Fizio, který údajně asi skončil na YouTube podle toho, jak to tak vypadá dle jeho statistik. Každopádně my se na tohle téma dneska podíváme trošičku více rozsáhleji, takže pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití a začínáme. Mé jméno je Frajer. FiziStyle. To je věc, kterou zná asi každý, nebo respektive je to člověk, kterého zná každý. Fizi Crew, taková ta skupinka lidí, která natáčí prostě videjka pro malé děti a kteří se chytají na ten jejich humor. Nicméně, podle nových statistik, pan Fizi nejspíš asi skončil na YouTube, nebo si dává šlofíka, nebo já fakt nevím, mrkněte se prostě sami. Tohle jeho YouTube kanál dosáhl 620 000 odběratelů, úctyhodné číslo, kdybych já měl na svém kanále tolik, tak jsem absolutně spokojený. Ale jeho poslední videjko, když se podíváme, tak vyšlo před měsícem a to byla ta legendární písnička Planeta Zombie, na kterou jsem mimochodem dělal Nightcore i Buzzboost. Nahoře v kartě máte odkazy na ně, tak se když tam mrkněte na mé zpracování. No a můžu vám říct, že od té doby o něm nevím nic. Nevím teda, jak funguje na Instagramu, já jeho Instagram teda nesleduju, takže vůbec netuším, jestli aspoň tam je aktivní nebo co. Opravdu nevím. Nikde jsem ani neviděl zmínku, že by třeba přestal teďka točit, že by si dával nějakou přestávku. Fakt netuším. Každopádně teď je otázka. Skončil definitivně na YouTube s tím, že vydal tu songu, se kterou to ukončil, anebo si dává akorát přestávku, jo, nějakou dovolenou někde nebo něco a teďka aktuálně třeba tvoří obsah někde jinde. Těžko říct, lidi, je to fakt jako těžko říct, protože třeba takové myšové šílenosti, to bylo takové to velké boom, pak to spadlo a typek už dneska dělá třeba jenom songy, jo, a u FiziStylu to může být taky tak, že prostě vydal ten song, což bylo velké boom, teď je ticho popěšení a pak najednou přijde a už bude třeba dělat jenom nějaké Fizi songy nebo nějaké menší videjka. Je taky možné, že Fizi Crew byla napadena covidem, takže teďka se nemůžou možná i scházet, proto nevycházejí žádné videa, protože Fizi to prostě sám nedává. To je taky možné, je to jedna z variací. Těžko opravdu říct, kde je celá pravda a kam se teda všichni podělí, nicméně jedno v místě. Dokud tady ten člověk nebude na YouTube aktivní, budeme si klid. Co vy na to? Já si myslím, že to je celkem jako pohodě. Každopádně lidi, tohle byla jenom taková menší spekulace, nemusíte to brát úplně vážně, jenom jsem se pozastavil nad tím, proč teda od něho nevycházejí teďka videa. Ne, že bych je teda sledoval, ale pan Randy, se přiznám, že mi dal tip na tohle videjko, tak jsem si řekl, že se k tomu zkusím nějak vyjádřit a nějak to prokonzultovat takhle v rychlosti. Takže lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík dole, co bychom mohli natočit příště. A se na vás budu těšit opět v dalším videjku, které vyjde ve čtvrtek. Takže lidi, mějte se a čus.